No, pěkná je to ryba. Tak pojď, pojď, pojď. Jo, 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 je to. Aha. Není to žádný monster, ale je to dobrý. Je pěkný. Je pěkně dobrý. Chtěl bych tomu něco říct, ale po té dnešní noci... Jsme hotoví, no. Prýmovní to bylo. Je máme Péťu, ten nám dneska večer chytl 210. Máme ho. Super. Tomu jsme chytli Péťa ještě jednu 160, pak nějaký 4 kolem metru 120. Ano. A teď s rozjediním. Šestej sumík. Šestej sumík dnešní noci. A jo, kip typu kolem někde 170, 180 ondro, ne? 170 to je určitě. A jo, jo, jo. Tak má předkůze. Ty jo, tak ano. Na, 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 tam si je. Volnej, hezkej, no. Potěšil. Závěrečná tečka. No, přes 140 lehce. No, ale vidíš, jak je dohryzaný. Je, je, je. No, ale ne, to vypadá už, že je to zahojený trochu. Jo, jo, jo. Tak ta ryba je vytřená. To je tutový, to vidíš, to se hojí. Jo, už to nemá krvavý. Pošli maminku a dědečka. Tak jsme na vláčce, Filipovi teď zabral blekouš, docela slušnej. Vidíme, jestli se nám ho podaří zdolat. Hop, krásnej, ten je veliký. To je přes 40. No to je ryba jak blázen. Aha. To je daleko větší, jak ten tvůj předtím. Jo, to je. Bacha, bacha, nesmíš tak on má ty háčky venku. Teďka počkej ještě ne. Teď a je tvůj? Díky, Káťo. Krásná ryba. Má přes 40 určitě. Máme ho tady v plný kráse. Krásný blekoš. Tam se toho jde. No, tak vedle máme okouna, tady sumečka. A tady vesele se zasekává na prostředí lidi. Nemá ty problém. To je zabava. To je skutečné. To je masakr toto. To je ty okouni, jak na to koukaj. Tak sumečku, čau. A tak ty kožičí. Co sekáš, když nic nesekáš? To je masakr. Je normálně. A stále mě. Co to je? Pěkný okun? Jo, no. Pěkný. Kom na papí. To má taky pěknýho. Chceš ho podebrat?
jakby. Má, vidíš ho? Dva velký psi. Já už jsem nahozený, já nemůžu. Ať. Hop. Hop. Tak. Já jsem teď, že mi rozbil raka, on za sebe vyměnil raka. Ale já mám taky velký, jo. To je masakr. To je neumání. To nevadí. Ale kurde, to je masakr. Teď to musel být vyťomnout. To je síla, dobrý, pustil se. Tam je lovej na hladině. Už mě potom jdou taky. Vale! Ty vogo, tam je. Máš pěknýho? Jo, pěkná ryba. Nemáš s tím problémy. Díky, go, jaký fajn. No, máš super rybu teď. Je, to byl drbanec. Máš candáta. Hele, já mám taky candáče. Hele, candáči dva. Masakr. Podebráš mi ho taky? Najeli candáči. Každá změna jsem tam prostě. Tak, jej to zabral pěkný okoun kolem 40. Palo jim dává na pilkřika. Opa. Tam. Opa, pa. Jo, je tam. Je tam! Kanec, ty vole. Los popros. To bylo super, ty vole. Jo, vidím. Ale není to black bass, je to malý okolo. Není to okolo, no, ale bylo to super, krásný záběr. Ty vole, to mám taky natočený. Teď jich je u nám rekord.